Tak hezký večer přeju i já za celou Kamilu koneckonců. My začneme z vola, abyste se nám krásně se přiblížili. Mladoboleslavský dům kultury zažil hlavní událost této plesové sezony. Na pódiu velké hvězdy, pod ním stovky tančících návštěvníků s výbornou náladou. To byl 17. reprezentační ples rádií KIS Delta a Jizera. Nechyběli tu ani samotní rozhlasoví moderátoři. Tak to se chystá spoustu dní, to už je ta písnička známá, že jo? A tak jdeme do finále a to poslední tóny zní a tak dále. Děláme to prostě asi půl roku, neděláme vůbec nic jiného. My vlastně v podstatě nemáme ani čas na rádio, Luboš nedělá divadlo, já nedělám muziku, musíme připravovat ples, každý den si sedneme ráno v 8, ve 4 odpoledne odcházíme, v 8 si ještě zavoláme vždycky večer, říkáme si, hele, je to doladěný a tak dále. To je 3 měsíce, půl roku práce. Hvězdných interpretů byla celá řada. Jak už to tak bývá, každý se těšil na toho svého oblíbeného. Tak já jsem se nejvíc těšil na Davida Dejla, že ho hrajem v rádiu, holky mladý ho mají strašně rádi, volají si do jukeboxu a chtějí ho prostě slyšet, takže myslím, že David Dale a hlavně i z Lucie David Koller, to je pro mě legenda, protože jsme skákali na lyžích, tak jsme furt poslouchali právě Davida Kollera. Vlastně celou Lucii jsme poslouchali a největší hit pro nás skokany a lyžaře byl asi Medvídek, si myslím. Pro mě letos určitě David Koller, protože vlastně kapela Lucie, to byla kapela mýho, nechci říct mládí, protože mladej se cítím pořád, takže mýho dětství. Tak já jsem se samozřejmě těšil, bavím se stejně jako každý rok na tomto plese velice dobře, protože je to bezesporu největší plesová událost právě v Mladé Boleslavi. A já osobně se těším na Davida Kollera a na Anuka, protože právě Anuka jsem fandil, aby překonala tu nemoc a aby se vrátila, zpívala, takže se na ní se velice těším. No je pravda, že na dnešní plese těch účinkujících je opravdu hodně. My jsme tady od začátku, ples se mi zatím líbí, potkal jsem spoustu známých a přátel, ale na koho se asi těším je David Koller. Jako první ale příchozí do varu dostala kapela Konec konců. Poté dívčí idol, zpěvák David Dale. My jsme mu připomněli, že když na plese rádíky z Delta a Jizera zaspíval Tomáš Klus, získal zanedlouho Zlatého slavíka a že by ho to také mohlo potkat. Kéžby, ale mně stačí, když mám hodně koncertů, hodně vystoupení a zpívám, protože to je můj život. Takže slavík i bez slavíka, když budu mít hodně a mám hodně hraní, tak to mě prostě naplňuje, takže to je super. Co chystáš, jaký bude tenhle rok? Tenhle rok by měl být hodně taky o zpěvu. Nová deska, duet s Monikou Absolonovou a snad konečně první turné. Tři krásné ženy, to je kapela Holky. Mladou Boleslav znají hlavně díky svému vozu, ale také sem už několikrát zavítali. Pro mě to znamená výrobu mého vozu. A no, nejsme tady první, my jsme projeli už snad každé druhé město v České republice, takže i několikrát Mladé Boleslavy, navštívili jsme tady několikrát na rozhovor rádio a už to tu v podstatě i známe. Povězte nám, když vystupujete, takovéto vystoupení, co chce publikum slyšet, ty starší písničky anebo ty nové? Ty starší, každopádně ty starší, protože je znají. A my se snažíme samozřejmě zařazovat i ty novější věci, takže máme v repertoáru jednu v tuhle chvíli. Nejdřív bylo víc, ale pak jsme se shodli na tom, že asi vždycky tam necháme jenom tu jednu nejnovější, aby jsme ji do těch lidí dostali, ale vždycky chtějí slyšet ty starší, kteří si s náma můžou zpívat. Byli jste 403, je to nějaká překážka nebo je to úplná pohoda? Je to úplná pohoda, překážka to není. Klára se rozhodla, že s náma dál pokračovat nebudeme, my to respektujeme a nám to takhle vyhovuje. Málo kdo se v Mladé Boleslavi může pochlubit takovou popularitou, jakou má Petra Janů. Lidé ji tu prostě mají rádi. Mile mě překvapili, že si vyžádali motorest a zpívali ho se mnou. To mě udělalo moc velkou radost. Reakce publika byla nádherná, užila jsem si to. A podle reakcí si myslím, že oni taky. Jste nám rok 2013, taky bude pro vás, co chystáte a podobně. Ježíš, já chystám se o sebe starat, abych tady co nejdéle strašila a abych měla spoustu práce, o to si starám taky a hlavně, aby byl aspoň takovej, jako byl ten loňský. To David Koller už v Mladé Boleslavi nespíval několik let. Já vůbec nevím, kde jsem tady hrál naposled, já myslím, že to je asi 3 roky. My když jsme se ptali návštěvníků, na koho se nejvíc těší, říkali nám David Koller, co to pro vás znamená? No tak
My se těšíme, že si zahrajeme. Mám pocit, že si lidi napsali, vlastně, který to pořádají, jaký by chtěli hrát písničky. Se to teda trefilo vlastně do těch skladeb, který hrajeme teďka. Zkoušíme na jaro vlastně takový divadelní vlastně jakoby unplugged model. A tak se na to těšíme, tak jsme nacvičili asi bezmála 40 písniček, z kterých chcem vybrat nějaký repertoár, tak dneska si zahrajeme, co si tady lidi nanominovali, a těšíme se na to, protože teďka hrajeme vlastně každý den. Opravdu obrovský aplaus sklidila po svém vystoupení Anaka. Bylo to milý, no, tak bylo to strašně fajn. První vlastně koncert v tomto roce s naší kapelou, nebo s mojí kapelou. Nehráli jsme přes měsíc, měsíc a půl, tak jsme byli takový, moje kapela neskouší, protože tvrdí, že zkouší jenom zbabělci. Takže to bylo takový jako trošku lehce vzpomínkový večer pro nás, ale bylo to strašně fajn, no. Lidi byli plní energie. V tomto roce budeme připravovat pomaličku, už se na tom pracuje, kamarád jeden mi pomáhá, Američan, s aranžema písniček starých i novějších s novejma aranžema, takže jako v novejch aranžích, aby jsme nehráli furt dokola stejně ty písně, tak nás napadlo, že bychom jako přearanžovali písničky do nějaký akustičtější třeba podoby, že bychom taky hráli, aby třeba jsme mohli hrát pro sedící publikum, protože hodně mi píšou některý fanoušci, že třeba ne vždycky každý chce jít jako do rockového klubu na stání, na celý dvouhodinový koncert, tak jsem říkala, takže udělám takový jako soft jako verzi s hostama. No, zatím jsme na začátku a na podzim to turné určitě pojedeme, takže na podzim tohohle roku pojedeme nové turné. Na plese se dále představili kapely Maxim Turbulence a Ava Stars. Jako vždy se vyhrávalo v tombole a v obložení byl také bar. Pivo teklo proudem zcela zdarma a tak nálada byla skvělá. Já jsem jezdím několik let na ten ples. Ples je super úžasný. A já jsem ještě úplně takový učinkujícího, který tady vlastně učinkuje. Úplně špičkový. Nezbývá, než se těšit na již 18. reprezentační ples. A všichni slibují, že opět bude stát za to. Roman Klesa, 1. Boleslavská, Dům kultury.